Honza, zoberte nás pomyselne na, tam vidím, je napísaná operačný trakt. Ono to asi nie je jednoduché nakrúcať záchranu ľudského života, operácie. To človek musí mať k tomu vzťah, musí tomu rozumieť. Vy ste si mali možnosť niekde napozerať takéto nemocničné prostredie? Ja viem teda, že áno, ale povedzte to aj našim divákom. No ja vlastne, když mi to Danica nabídla, tak fakt som to moc rád tenkrát. A do dneška sem. Tak jako jsem udělal takový malý, že moc děkuju, protože mý rodiče byli lékaři. Oba já, hej. Maminka byla gynekoložka, tatínek je ještě traumatolog, že šroubuje kosti. Já jsem v tom vyrůstal, jo, takže oni se dneska ráno vybrali do práce, večer se potkali doma, já jsem tak na to koukal. A poslouchal ty debaty. A tak jsem měl dokonce možnost pracovat v nemocnici půl roku, mezi tím, než jsem šel na jamu a tak dále, tak jsem tam byl. Takže jsem dokonce musel sám píchat ty injekce, jako brát z prstu krev a takové věci. A do toho vlastně jsme měli možnost, takovou drobnost. Já jsem třeba viděl poprvý porod, když mě bylo 12 let. Tak to jo, protože maminka mě vzala na operační, na porodní sál, ne, že bych stál u té maminky, stál jsem takým sklem, viděl jsem to všechno zezadu, ale viděl jsem to, jak zvedli to miminko. Prostě byl jsem jako v tom jako vedený. Jo. A, samozrejme, mali ste tu tým lekárov, ktorí predpokladám, že vám pomáhali pri jednotlivých scénach, ale Honza, stal sa aj nejaký trápas počas nakrúcania? Povedzte mi. Bylo ich víc. Ale takhle, tie naši kolegové lékaři nám samozrejme přináší strašne moc pomocnou ruku. Oni nám říkají, jak se to dělá, protože to nevíme. Samozřejmě. To, co Danica přináší za příběhy, tak to jsou různé operace, komplikované operace a ti lékaři, ale i zdravotní sestry, sestřičky z rychlé záchranné pomoci. Všetko vám ukazují. Ne, ale ukazují, ale vysvětlují proč. Ale taky Ferko Kovár. To já vám povím. No, co se mu stalo? My umíme šít. Už jsme se naučili šít. OK. Mimo jiné, kromě toho, že umíme transplantovat. Všechno tady děláme za 3 minuty. Tak Ferko měl nachystanou ránu, kterou naši skvělí maskéři umí nachystat, takže ji nepoznáte, že to není reálná rána. A šel na operačním sále. Jo. A u toho měl vedl ale dialog s partnerkou, s kolegyní. A jak zvedal ty oči od té rány, tak najednou se ozval od pacienta. Aha! Já jsem říkal, co ne? Ale jsem zašel do reálný kůže. Stane se.